Přátelé, ráda bych si s vámi zavzpomínala na vánoční svátky, které jsem prožívala. Možná, že tak, jak jsem to prožívala já, to prožíváme všichni. A možná, že někteří prožíváte moji minulost, někdo moji přítomnost. Ale všichni se můžeme v budoucnosti těšit na to, že vždycky budeme spolu o vánočních svátcích. A jedno úplně, kde budeme a na kterém místě ve vesmíru budeme. Naše srdce jsou neustále spojená a jsou živá. A ten, kdo ještě má srdce mrtvé, tak samozřejmě bude muset prožívat ještě různé odlišnosti Vánoc, jako jsem je prožívala já kdysi, než jsem našla své srdce. Takže když si vzpomenu jako malá holka, to asi děláme všichni, tak jsem se moc těšila na Vánoce a vždycky, když rodiče nebyli doma, tak jsem hledala, kde nějaké dárečky jsou pro mě ukryté. A když jsme se sestrou náhodou nějaké dárky objevili, tak jsme si s nima hráli už třeba měsíc před Vánocema. A pak rodiče byli zklamaní, že jsme z těch dárečků neměli radost. Možná, že i vy jste takové příhody zažili ve svém životě. Bylo to roztomilé, bylo to takové dovádivé dětské, ale ráda to vzpomínám. Čím jsem byla starší, tak tím víc samozřejmě jsem si přála prožívat Vánoce s někým, kdo mi bude blízký srdci, kdo mě bude milovat, kdo mě bude opět hezkými slovíčky. Takže když jsem v dospívání třeba neměla žádného holka, tak jsem záviděla jiným holkám, který ho měli, mohli s ním něco strávit. A já třeba jsem byla sama, třeba s rodiči, a neměla jsem tu správnou atmosféru, na kterou jsem se těšila o Vánocích. Čím víc jsem dospívala, tak samozřejmě se našel někdo, kdo se mnou ty vánoční svátky trávil. Když jsem se těšila, že jsem utekla od rodičů a strávila s ním třeba večer na půlnoční a třeba jiným způsobem, také na to ráda vzpomínám. No a samozřejmě pak přišel taky čas, kdy jsem se našla někoho pro život, s kým jsem trávila vánoční svátky, přišlo do toho dítě a já si pamatuju, jak jsem se honila před Vánocema, abych připravila ty nejkrásnější svátky pro naši rodinu. Pamatuju si, že v té době jsem taky nadávala, jako mnoho dnešní gospodyně, které poslouchám, když je potkávám, už aby ty Vánoce byly za námi, Ježišmarja, já bych se nejradši neviděla, a tak dále. A nebo některá řekne, já jsem byla tak unavená, že jsem hned po večeři si vlezla do postele a usnala. Tak tohle to už bych taky zažívat nechtěla. Taky si pamatuju, když jsem se na tu vánoční náladu těšila a seděli jsme u štědrovečerní večeře a partner náhodou převrhl na ten krásný stůl něco, myslím, že to byla asi nějaká limonáda. Jak jsem byla otrávena, mě to zkazilo celou sváteční náladu. Tak zaplať pánu, že tohle to už mě taky nekazí náladu, protože si uvědomu, na jakých drobnostech a malichernostech jsem v životě lpěla. A jak šel čas dál, tak jsem se samozřejmě učila poznávat sama sebe. A když jsem začala učit poznávat sama sebe, tak mě to stále více táhlo spíš třeba za domání, za přemýšlení, o čem ty vánoční svátky jsou.
Ráda jsem chodila na vánoční koncerty, ráda jsem chodila do kostela, abych si zažila tu vánoční atmosféru. Byly roky, kdy jsem si pouštěla koledy, byly roky, kdy zase jsem ty koledy nemohla ani vystát. Byly roky, kdy jsem se snažila prostě nachystat to nejhezčí pohoštění. Byly roky, kdy jsem si říkala, k čemu to všechno je. Byly roky, kdy jsem napekla asi 16 druhů cukroví a rozdala všem známým. Byly roky, kdy se mě vůbec pec nechtělo. Přišly i časy, kdy jsem trávila vánoční svátky jenom sama se sebou doma. A třeba mi bylo i smutno, proč jsem zrovna sama. Že třeba někde jinde se druzí milují, že se radují, že jsou šťastní a já jsem tady sama. Byly zase časy, kdy jsem prožívala hezké vánoční svátky a třeba zrovna na jiném konci někdo smutnil, že je sám. Byly časy, kdy jsem si stále více uvědomovala, o čem ty vánoční svátky jsou. A začala jsem hledat v sobě a ne okolo sebe. A člověk, když projde všechny odlišnosti vánočních svátků, že si dovolí někdy prostě si říct, mě to úplně jedno, co já budu mít na štědrý večer k večeři, jestli budu mít chleba s máslem, nebo jestli budu mít řízek a bramborový salát. A když si člověk uvědomí, že mu úplně jedno, jestli na ty Vánoce bude sám nebo s někým, tak vlastně tam se dostává k sobě. A tam ta duše toho člověka je šťastná, protože ona pochopila sebe. Přestala chápat okolí, přestala se vdět v okolí, přestala se chtít mít ráda prostřednictvím okolí. Ona jenom je. A proto já jsem moc ráda, že jsem všechny tyto odlišnosti vánočních svátků mohla prožít. A to, že třeba vy se nacházíte v nějaké etapě vývoje vánočních svátků, ve kterých jsem se nacházela i já, protože všichni procházíme stejnou cestou. A tak vám chci jenom říct, ať jste dneska sami, nebo s někým, ať máte radost, anebo smutek na duši, ať třeba po někom toužíte, nebo naopak někoho máte, je to úplně jedno. Protože stejně časem pochopíte, že vánoční svátky, abyste mohli žít v radosti s kýmkoliv a kdekoliv a byli provázáni srdcem se vším, že jsou ve vás. Takže když pochopíte, že si dnešní den můžete zpříjemnit sami pro sebe, něco udělat pro sebe, aby vy jste se cítili dobře, aby vy jste vlastně cítili pospolitost s druhými tím, že cítíte spojení sami se sebou, tak vám bude dobře. Ale pokud se stále budete hledat druhý, tak možná tyto dny prožíváte utrpení. Ale nikdo po vás nechce trpět. A pokud jste se sami povolili trpět vánoční náladou, je to na vaší vůli. Ale vesmír chce, abyste se radovali tento čas, protože tento čas je vesmír nejvíc s vámi a má vás rád jako všechny jiné ovečky. A když pocítíte své srdce, tak najednou si uvědomíte, že nejste sami. Že v tom vánočním čase jste se všemi lidmi propojeni. A tak vám přeju, ať nezapomínáte tady na tu propojenost. Ať si užíváte přítomný okamžik s kýmkoliv a kdekoliv. Protože ten přítomný okamžik, ten se nedá ničím zaplatit a ničím vyvážit. Mějte se hezky. Děkuju za vás, mám vás ráda a přeju hodně pohody.